je to? Hej more, něco bych si zahrál. Tady mám šachy. Hej, ty se ale chodíš tam? Hej, to mi dala matka, to je taky dobré, že budeme tak hrát, chápeš? Nechápu, ale to je jedno, kamo. Nějak to zahrajem. Ale to je jakýsi pojebané. Počkej, já mám nápad. Myslíš? Nemám. Jo, mám, počkej chvilku. Je to dobrý nápad. A jaký? Buď tu, jo, počkej chvilku. Hej, tu už dáme 5 litrů vody, jo? 5 litrů, to je jakýsi chuj, ne? Buď tam, jo? Dáme to 4 minuty vařit a dáme tam zelí. Ale černé zelí. Tak a čekám. Pojď sem, debile. Jasné, šeky, tohle a tohle. Ne, co děláš, chuju, to se musí takhle. A pak takhle. Chápeš to? Jasné, chápu. Takže, tenhle ti tam dám tenhle a tohle to se mi nelíbí. No tak, Šikovnej klučina, hoď to tam. a je to tak. Jo, jsme dobří. Ale já jsem lepší. Tak berem. Hej, ty zelí. Jdem hrát. Nezaboj zasnít. Je to jakýsi blbý, ne? Sakra. Ty vole, co děláš, chuju? Víc máme blbě, černý na černý. A bílý na bílý. Aha, tak čeký. Zrobší to sám, ne? Nechci, udělej to ty. Jo, anebo já to udělám, počkej. Tak bílý na bílý, jako sex, víš jak?